to konečně tady. Od 1. prosince začne prodej speciální limitovaný edice Venmaki merče. Ale pozor, pro ty nejrychlejší už si můžeš tuhle tu chvíli ten merch předobjednat. Stačí, když zajdeš na stránku www.vendaliashop.cz, hodíš ho do košíku a všechny předobjednávky budou odeslaný 3. prosince a budeš zároveň mezi prvníma, kdo ten merch bude mít. Ještě jednou radši zmiňuji, tenhle ten merch je limitovaný a nebudem ho už nikdy v životě naskladňovat. Takže díky za pozornost a užij si videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme k pokračování No Jumpu obička a prej už to je opravený. Psali jste to i do komentářů, já jsem se teďka ještě nekoukala, říkal to i Venda. A pár z vás mi píše, že jste třeba na začátku, nebo jste se sekli vlastně na tom stejným. Pak hodně často, že... Ještě běž nahoru. Spadni, dobrý. Dobrý, tak, že jste to tam absolutně třeba tohleto jako neměli, že jste to měli v pohodě, tak jsem ráda, že to opravili. Podle mě tam asi někdo vlastně z tvůrců nebo tvůrce dělal nějaký změny a omylem to třeba sakra vymazalo. Jo. Strašně se vám to líbilo a četla jsem tam i komentář ohledně toho, že vlastně vám dlouho trvalo si na to zvyknout, že nemůžete mačkat ten space, takže i tak jste ho prostě mačkali co kdyby. Dobrý. Chápu. Je. To je rychlý, no. Dobrý. Takže, tak. Ježiš, a tohle. Mám stejný problém. Ne, počkej, ty jedeš automaticky. Počkej, ty se, podle toho, jak jdeš rychle, tak zrychluješ. Nebo no, to klouže, no, prostě. Takže pomalu, tak, tudy. Ono jako ledže, kdyby ses jako rozšoupnul, tak jedeš dál. Jo. Dobrý. Tudy a... Co tam? Já, kousek. Ne, proč na to stranu? Tady je to. Takže dobrý, tak, ale jinak obíčko se vám strašně líbí, což jsem ráda. Musím říct, že... Že to je zase něco jiného, takže tady je to fajn. Okej, tady máme dost divnou... Ježišmá, jak se přesto chceš dostat? Dost divnou něco, cosi, co přesto musí nějaký jít, jo. To jak se přesto máš dostat? Do prčic. Můžu jít ne, je taky spadlo tečko, no. Do prčic. Jak možná tam tudy, nebo zkusíme jít. Já jdu tam tady, jak jsi šla předtím ty. Mm-hmm. No a chcípnul jsem. Ne, hele, tady by to možná šlo, jenom já jsem jeli to. A dotkla jsem se prostě. Možná tady bude dobrý ten shift lock. Jo, já ho mám zrovna zaplej, teď jsem se zapl. Hele, že by, dostávám se docela do popředí teďko. Jo, já jsem kousek za tebou, to je kudy jsi šel teďka. Podle mě spodem jsi šel ještě. Ještě ne, já už jsem byl na konci, ale... Jsem chcípnul. Dobrý, tak jsem tak v polovině, by řekla. Kam teď? Okej. Okay. Vrať se zpátky, ne! Dobrý, jdem tudy, pak jdem třeba... To je docela fakt těžký, jo. Půjdu tudy. Tady to vypadá takový jako teďka bezpečně. A? Teďka to vezmem tady, prosím, po straně hlavně. Nespaní. Mám to! Good. Já si skrandu, mám že to. Už to máš. To bylo takové to soustředění se na to, ale máme to. No, máme. Ty to máš. Dobře, já to mám, tak jdu dál. Tady jdeme Kurňa. Po... Do prčic, po koulích, ale asi tady bude taky dobrý shift lock, že tak, takže radši ho necháme, že jo, no sice mám asi radši, když můžete chodit jenom po koulích, ale dobrý, mám to, já taky, pak máš koule, tam budeš asi taky používat shift lock, tady jdeme po nějaký příčce jenom, tak to je pohra. Ale ten shift lock se i tady hodí teda celkem. Aha, no teď to jsem řekala. Já myslím na tom dalším. To jsem nevyzkoušela. Tady se to hodí. Dobrý. Ježíš, to jako okay. Teďka půjdeme jako tudy. No, takže shift lock. Ne, dobrý. To přejdeš i bez toho. Dobrý. No, doufám, dobrý. Oh. Tohle je teda docela jako terno. To vypadá hezky, jak jsou tam udělané jako ty koule a zároveň jako, že jsou jako přivázaný jako balonky. Jo, to vypadá hezky, jaký dekorace v podstatě. No, to je dobrý. Ježišmarja, co teď? Tam to jako nemůže mít.
Shake. Jo, počkej, jo, dej shift lock a dělej furt neustále jako ze strany na strany. Shake, shake, shake. Přesně tak. Musíš shakeovat. Zajímavá funkce, to by mě třeba nikdy v životě nenapadlo teda. Pojď, ještě. Máš to. Ale tak toto by mě v životě nikdy napadlo, že něco takového v Robloxu můžeš udělat, jakoby. Jako víš? shake. Že jako no ne, že by to mohlo fungovat nějak. No jasný, je. No, je. Pozor. Je. Počkej. Ne. To je vždycky nejhorší, že nevíte vlastně na jakou stranu to... Taky jsi spadla přesně na tom samém, co já. Jo. Že nevíte na jakou stranu to... Kdyby to aspoň říkal ten písek, že tam, kam jsou ty vlnky, tak tam to i pojede. Jo, ano. Tady by to asi jako to. Tak šlo. Tady... To moc možná ne. Taky bylo. Kde tam, prosím? Doprava, i když ono to možná tak říká, ale teďka to půjde zase doprava. Jo, tak ono to fakt ukazovalo, ale předtím mi to nepřišlo nějak. Tady jenom projdem. Tam je napsáno, že jenom... Jaha, já myslel, že máš jít po stranách a ono prd. Jo, počkej, takhle. Jo, hele, po straně. Dobrý. Tam bylo napsaný. Jestli na to přijdeš. Zajímavé. Dobrý. What the fuck? Co? Čekaj, jak jako tam tady jako máš projít? Shift lock? Já nevím. Zkusíme. Jo, shift lockem. Tím se jako dostaneš skrze to a musíš prostě prolítnout jakoby, no, když to tak blbě řeknu. Jak jako prolítnout? No, prolítnout, takže počkej, takhle se na to a uii. Už jsem to skoro byl. Prostě jenom musíš to tam nějak jako... Tam se podle mě nedostane, vždyť je to tam, daleko. Mám to. Tyby, jak jsi to udělal? Musíš se natočit, ještě, ale ježiš, ještě. Ale já to chápu, bože ne. Tam ale ani to. Jako nevidíš pořádně, jakože, jak to říct, nevidíte úplně přesně jako na tu druhou stranu. Mám to. Dobrý. Vidíš. Ale nevidíte to. Chápu. Ježiš, zase shift, nesnáším shift lock. Dobrý, mám jednu. Jak jsi to udělala? Nevím. Jo, aha. Já jdu na tu druhou stranu, když už jsem to takhle udělal jednou na té druhé straně. A ne! Tam máš moc velkou tu mezeru zas nahoře, ježiši. To je kravina. No tak. Ty vojo. O můj bože. Tak, tady budeme asi taky mega dlouho, že jo? Na čem ne my dneska, jako co si budem? Vlastně dneska jsme neudělali žádný velký pokrok. Aha, vůbec. No tak, ježiš, tady to dám úplně na pohodu. Ne, tak ne. Nevadí? Ne. Bože, no ty vogo. Dám to na pohodu, proč si teďka spadnul? Já nevím. Najednou mi to nejde. Ale mě tam nejde jako ani, že by se jako náznak, že by se ta týpka jako chytila nebo tak. No teďko mi to právě taky nejde vůbec, no. Nejde se tam nemusíte fakt přesto. Ne. V čem je problém? Proč mi to tam prostě nejde? Dobře, tak já to zkusím teda druhou stranou, jo, aby se neřeklo. První teda uděláme samozřejmě tudy, a teď to zkusím teda druhou, jo. Půjdu po tobě, počkám, no. Nevím. V čem je problém? Díky, už jsem tam nahoře byl. Ježiši. No, vidíš, že se tam nedostanu ani teď. No. Koukám, kolik že tam má to... stagí? Hodně, nejsme, máme nějaký ani v polovině. On to vidím. Je jako depresivní, co? Když takhle vidíš, kolik ještě stageů máme před sebou, co? Máš to? Jo. Jo. Máš to? Jo. Zmetku. O ty bože, jo. To bylo fakt ubíjející, že... To než. Já už taky to mám, no. To je pěkně hnusný. Jsem myslela, jako, že tam zůstaneš trošku díl. A ty jsi věděla, jak jsem to udělal? Ne. Ty jsi koupil Robuxy teda, že jo? Ne. Takže jo. Co tě má, prosím no, tě, mě já? Je to jasný. Mně je to jasný. A já takový to... Takže Venda prostě není poctivej. Vůbec jsem takhle to neudělal i s tím, jak jsme tam měli takový ten chumel, ne? Jaký chumel? No jak tam bylo spoustu těch...
tyček na sobě. A my jsme tím měli procházet. To je no. Co? Nic. Počkej, a hned ty... to první skoro. No, jak jsme tam měli takový ten obří chumel, no. To si děláš srandu, ty jsi to jako, taky jako skipnul, jo? Jo, protože to nešlo. Vždyť jsem to dala. No to ty jo, já ne. Mhm, takže mi jde vůbec není poctivý. A mě ale... nejde zase tohleto. Když to je jednoduchý, jenom stačí prostě trošku popojit a se skočíš dolů. No to jo, jenže mi to nejde. Jak to? Počkej, kouknu no na tebe, koukám na tebe, jo? A dej si shift lock. Vždyť ho mám. No a teďkej, dozadu dopředu rovnou. No vždyť to dělám celou dobu a mě no. To nešlo. Ještě jednou. No. Víš, mě to celou dobu nešlo. To je právě zvláštní, no, je. Yeah. Ty bogo, máme zase tady tohle, toto samý. Nesnaším. Bože, dneska jsme měli jako, neže třeba hry nějaký rageovský nebo tak, to ne. Ale... jako naštve vás to už takováhle prostě... kravina. Pak prostě tady si říkáš, kámo, já tam chci vyskočit, ale to nejde. Jak? Kéž by vyskočit. Tam chci přeskočit, prosím. Ne, kousek, ale už jsem tam viděla náznak, že by se jako chtěla chytnout. Jenom náznak. Jde postavička, chytni se a ty, ne. Už se mi ani odkryvují nohy z toho, jak mi teče takhle ta krev nahoru do hlavy. Já si říkám, Chido, jak se ti můžou odkryvat nohy jen tak? No, protože jako jsem naštvaná. Já si myslím, jako dneska prostým. Jsem, dneska, jako už asi nic dělá, nebudu. Prostě děláš legraci, jak jsi to sakra. No, takže skip? Ne. Já myslím, že ho kupuješ právě už. Ne, nekupuju, to je pak, to, k čemu to hraješ, když vlastně dáš skip pokaždý, když ti to nejde? Tak doufám v to, že ty ostatní jsou fajn, no. Jak ostatní? No ty další stage. Ty vogo, ne, prostě tady si zaseknem klidně na měsíc, už jsem to jednou dala, sice nevím, kde jsem umřela, jo. Tam bude ještě něco v tom, ve fíglu toho nahoře, já jsem se dotkla toho nahoře, ale nevím jak, jakože, jak to pak udělat dál. Kurně, ale já už jsem přesně tam na té straně a má se postavička, prostě nechytí. Jak sakra? V čem je problém? Ne, ty vogo, proč tam nemůže být takový malinký jako stupínek ještě? Já chápu, že by to bylo zase až moc jednoduchý. Ne. Aha. Ne, já už... Aspoň teďka ne. To je pak srabácký, chápeš, že ty si to koupíš, já si to totiž nekoupím, tak jako už hrát jako nebudem. Musíš taky koupit. Nebudu si to kupovat. Jsou pak úplně vyhozený roboxy. Ne. Už jsem to jednou zvládla. Když se tak vezme, tak asi už 4 minuty jsme tady zasekli. No právě proto! A to je jedno, já to prostě chci dát. Sice jsme udělali asi jenom 3 levely, nebo jak? Ne. Jak? Jak teďka nesmím chcípnout? Můžete mi to prosím říct, jak teďka nemám jako chcípnout? Popojď jenom pomalu. Jo, ne, že si to Václavě koupíš. Ale jako co mám dělat? No dobře, tak si to kup. Zvládla jsem prostě. To, já to je ale pro mě. Já to svedu na to, že moje postavička je retardovaná, jo? Takže dobrý. Pro mě je hlavní, že jsem to udělala já. Teďka to bude ještě horší. Shift lock. Mám ho zapojit. Teďka jsem se sekla jako úplně, že se nehybušu. Tohle mi asi bude zase dělat mě problém. Já vím, že jsi to určitě udělal, ale mě se ta postavička jako sekla. No jasně, prostě dej shift lock a tím jakoby zase se to hejbe jako ze strany na stranu trošku. No to dělám, ale to mi zase ta týpka ty vole spadne. Divný. Vidíte to? Mně to spadne. Nebo takhle drž shift lock, aby šlo má doprava třeba. To se mi zase nechytne. Hele, počkej, já to zkusím s tebou, jak já jsem to přesně udělal.
To je trošku divný, no. No, teďka už slyšíte hodněkrát dvojitý V, jo, ale tak asi jediná možnost, jak to udělat. Pojď. A už můžeš rovně. Co by ta týpka musela chodit? Dobrý, fuh. Dobrý, tohle jsem taky už udělal, to už jsem taky dal. A musí být trošku rychlejší, podle mě, no. Vole, klávesnice dvojitý V není rychlý. Už mě začíná srát i Vašek, jo? Sorry. Ty vole, děláš teďka chytrý, hlavně, že si to kupuješ. Jo, get through as fast as possible. Jo, shift lock, musí se otáčet zase. Jo, dobrý, musela najít. Proč jsem umřela? No, ono, že tam zabijí, protože tam je napsáno, že máš se dostat co nejrychleji. Aha. Prostě se jenom otáčíš tím myší, no, podle mě. Jo, dobrý. OK. Ty foglo, už to asi hrát nebudu. Je pozor, teď se musíme přehoupnout a trefit se, ano. Ne. Ježiš, už zase tohleto! Kriste! No, já si myslím, že tady to dneska ukončíme. To je ten nejhorší, já jsem třeba doufal, že dáme aspoň dneska ten 50% a ani to nedáme, prostě. Já nevím. Tady to ukončujeme, protože to už je těžký a už to začíná srát jak Vašek, tak i ta hra. Takže asi tak. Řekla bych, že od tohletoho obička, což je škoda, si dáme chvilku pauzu, protože musím to vstřebat, jo, a se klídek, jakože prostě úplně, takže asi tak, doufám, že se vám to aspoň takhle trochu líbilo, snad jsme se někam aspoň posunuli, aspoň trochu, vy mi když tak napište zase do komentářů nějaký vaše zkušenosti z těch různých stageů, co jsme měli, teďka sice jich bylo jenom pár, ale myslím si, že jich bylo až moc. Takže asi tak, my se vidíme u další videa, takže se mějte krásně a čus.